pěkné nedělní poledne u pořadu, který kromě dobrých nápadů a seznámení se šikovnými lidmi přináší i kousek dobré nálady. Prázdniny roku 2011 jsou definitivně za námi a my se teď ohlížíme kolem sebe a přemýšlíme o tom, co plánovaného jsme zase letos nestihli. Ale pojďte na chvilku zapomenout na ty naše nesplněné úkoly a porozhlednout se kolem sebe za plot. My vás chceme seznámit s lidmi, pro které košile není vždycky bližší než kabát. Ale nejen o tom bude ten dnešní pořad. Dnes navštívíme rybářskou školu ve Vodňanech, kde zkoušejí chovat v akváriích běžné druhy našich sladkovodních ryb. Uvidíte sami, jestli to zkusíte také. Ani vám se nedaří vypěstovat si na zahradě japonský javor? Rozhodně to neskoušejte bez jisté dávky odborných znalostí. My vám dnes povíme, v čem nesmíte udělat chybu. Ale ze všeho nejdřív se vydáme na dvorek. Ve městě se tomu často říká vnitroblok, kde neplatí staré známé přísloví o tom, že košile je bližší než kabát. Ale o tom dvorku si nejdřív budeme povídat se starostou městské části Praha 10, inženýrem Milanem Richtrem. Vy jste na tohle téma vypsali nějakou soutěž? My jsme vypsali soutěž o nejkrásnější dvorek Prahy 10, protože jsme chtěli motivovat naše obyvatele, aby se starali i oni o tu veřejnou zeleň, o ty vnitřní prostory těch svých domů. A myslím, že to byla úspěšná věc, protože ty výsledky jsou skutečně fascinující a ty dvorky jsou nádherné. Kolik jste do toho vrazili peněz? Máme, nebo oceňujeme ty výherce částkou 100 000 a vlastně letos bude už druhý ročník, který končí vlastně podání žádostí 15. září. Takže za 14 dní je uzávěrka, kdo se přihlásí, může vyhrát. Může vyhrát, vyhraje vlastně poukázky a služby zase na další zvelebení toho svého prostoru. Vy tady, pane Buriáne, bydlíte. Vy asi pamatujete, jak to tady vypadalo dřív? Taková výsadba tady asi nebyla. Tak jelikož pamatuju prakticky 20 let nazpátek, co tady bydlím, tak tady na té zahradě byly záhonky. Každý nájemník měl svůj vlastní záhonek a pěstoval si na tom kedluby, zeleninu, zelí a takovýhle věci. Ale posléze tím, jak lidi odmírali, tak už se o to nikdo nestaral a vzalo to prázdnotou. Ten dům vlastně mládne, je tady nová generace. Řekněte mi, má tahle generace vůbec zájem o to, aby třeba takový městský dvorek takhle pěkně vypadal? No, tak je to všechno v těch lidech, o těch lidech, protože když se to obmění, ta generace lidí, přijdou sem mladí s dětma, samozřejmě děti chtějí na dvorku někde bejt venku. Ideální prostředí na to, aby tady byli, samozřejmě je s tím, že se tady o to někdo musí samozřejmě starat, aby to k něčemu vypadalo. To znamená, že vy místo toho, že pěstujete mrkev a kedlubny a řetkvičky, tak tady teď řežete stromy? Nebo jak jste si to rozdělili, ty úkoly? Takhle, když samozřejmě parta lidí, kteří si vyhovějí, domluvějí, tak jsme si najeli zahradníka, který se o tu zahradu samozřejmě stará, udržuje ji tak, jak by to mělo vypadat. My to samozřejmě neumíme, takže se o to stará zahradník a my už tady jenom rekreujeme. A co se tady koná? Děje se to něco? Využívá se ten dvorek? Samozřejmě mladí lidé tady posedí, ugriluje se něco, děti si tady hrají na trampolíně, lítají po zahradě s balónem. Je to krásný potom, když to takhle člověk vidí. A nejsou tady nějaké spory vášně, víte, já tady byl dřív a ty tady nemáš co dělat a neexistuje něco takového? Nic takového není, protože když vážně pomalu celý barák si tykáme, což je na tom i nejkrásnější, 13 partají, tak to je to nádherný, že si takhle vyhovíme navzájem. Když je něco potřeba, sejdeme se, domluví se to, udělá se to. A tady někde pod tou pergolou vznikl taky ten nápad přihlásit se do soutěže o ten nejlepší dvorek? Tak tady v tom prostoru to vzniklo, ten určitě nápad, ale ta pergola tady nebyla. To je prakticky teď čerstvý, je to postavený nově, prakticky z výhry z minulého roku z této soutěže o nejlepší, nejhezčí dvorek. Takže, ale v tomhle tom prostoru se to všechno upeklo takzvaně a tohle to je následek toho našeho pečení, jak se říká. A nechybí tady tomu posezení, tomu grilování taky nějaký zázemí? Víte, někde si lidi musí umýt ruce a to musí každý běhat do domu?
To jsme taky už vykoumali, už jsme na to přišli, že je to zbytečné, aby všichni lidi lítali do svých domů. A dole vždycky ve sklepních prostorách jsme vytvořili místnostku, kde je vlastně toaleta s umyvadlem, tak aby se tam lidi opláchli a nemuseli lítat po celém baráku a prakticky si odskoučili tady v tom prostoru hned u toho dvorku. A ještě vy řekněte, kdo sklízí to ovoce. Já tady vidím jablka, hrušky, tady je vzámnou třešeň. To taky někdo musí sklízet. A kdo si ty plody odnáší? To je vlastně okamžitá konzumace dětí. Děti si to potrhají, natrhají, snědí, o to se vůbec nestaráme. Děkujeme a možná, že ty následující rady využijí i vítězové soutěže o nejhezčí dvorek v Praze 10 z roku 2010. My jsme tady u těchto krásných rajčat právě v době sklizně. Prozraďte mi, čím jsme docílili toho, že ty rajčata jsou takhle veliká a takhle pěkná, bez chorob a bez škůdců? Tak samozřejmě o rajčata se musíme začít starat zhruba někdy na konci června, kdy je teplé a vlhké počasí a k tomu používáme systémové přípravky. Jaké ty systémové přípravky jsou a jak jsme je aplikovali? Tak k dostání jsou zhruba tři druhy systémových přípravků. Aplikují se postřikem, jak už jsem říkala, zhruba na konci června, když je teplé vlhké počasí. Pravdou je, že ale ta rajčata nám dozrávají postupně. A je tedy třeba se o ty rajčata starat i v té době té sklizně, a nebo když se dostaneme k téhle té fázi, tak tady už máme vystaráno a tady už budeme pouze otrhávat. Jde pak. Tak zrovna teď máme takové úžasné počasí pro bujení plísní, takže máme teplo vlhko. Ale jak jste říkal, dozrávají nám rajčata, takže nesmíme používat už systémové přípravky, ale musíme použít kontaktní přípravky. Tady se nám nabízí přípravek, který je ve formě mikrogranulí, je to mědnatý přípravek, který právě kvůli tomu počasí je ideální, protože ho nesmívá déšť. Jakým způsobem a na jaké části rostliny ho aplikujeme? Tak jak jsem zmínila, je to kontaktní přípravek, to znamená, že musíme aplikovat postřikem na kompletně celou rostlinu. Ale hned po aplikaci asi nemůžeme sklízet, asi musíme nějakou dobu počkat. Tento přípravek má 7denní ochrannou lhůtu, co se týče teda rajčat, takže musíme 7 dní počkat před sklizní těch rajčat. Můžeme kromě kontaktních přípravků v době sklizně rajčat těm rostlinám pomoci ještě nějakým jiným způsobem? Tak samozřejmě musíme vydatně zalévat rajčata. Tam je důležitý, aby jsme prováděli pravidelnou a vyváženou zálivku. A samozřejmě do zálivky můžeme přidávat i organická hnojiva. Třeba například toto hnojivo je určeno pro všechny druhy rajčat a obsahuje vyvážený poměr mikroprvků plus hořčík a draslík, které vlastně přispívají na dobrou chuť těch plodů, na vyzrávání plodů. My jsme sem došli po té černé tkané textíli. Jaký je její hlavní přínos, kromě toho, že jí neprorůstá plevel? Jedním z těch podstatných důvodů je, že se nám nevysušuje tolik půda kolem rajčat. A dalším faktorem je i to, že jak tady vidíme, tak plody nám leží víceméně na zemi, takže ta textíle zabraňuje tomu, aby plody byly špinavé od hlíny. Což je podstatné ne třeba jen u rajčat, ale i u jahod. Nejznámějším projevem nedostatku přijatelného vápníku u jabloní je hořká pihovitost jablek, při které vznikají pod pokožkou plodů propadlé ostrůvky nahnědlého a hořkého pletiva. Porucha se vyskytuje zejména na mladých stromech nebo u velkých plodů. Vzhledem k tomu, že vápník je relativně těžce pohyblivý prvek v rostlinách, je jeho nedostatek jednou z nejčastějších poruch rostlin. U jabloní se postřik kapalným hnojivem s vyšším obsahem vápníku opakuje v intervalech 10 až 14 dnů až do doby sklizně. Okrasné trávníky velmi často během sezóny trápí dvouděložné plevele, které je při větším přemnožení potřebné strávníku účinně vyhubit. Vhodným řešením je kombinovaná souprava dvou osvědčených přípravků proti dvouděložným plevelům v trávnících. Při použití této soupravy se používají v daném množství oba přípravky současně. Aplikace se provádí zásadně postřikem, a to nejlépe zádovým postřikovačem. Sečení trávníku provádíme 3 dny před nebo 3 dny po aplikaci těchto přípravků. Přiznám se veřejně, že jsem už zahubil 2 japonské javorky. Tvrdošíně jsem je sázel před vchod do domu, aby nádhernými červenými listy dělali krásnou parádu. Oba uschly. Dneska už mám japonský javůrek, ovšem vysadil jsem ho podle rad odborníku někam úplně jinam, takže parádu před domem nedělá, ale žije.
Javory obecně patří k rostlinám s těmi nejkrásnějšími listy, je jich ovšem strašně moc druhů. Pane Kastnere, jaké vy jste si pro nás připravil a o kterých nám dnes něco povíte? No, budeme hovořit o javoru dlanitolistém, takže jsou to poslové toho asijského kontinentu a v Japonsku je vyšlechtěno dneska přes nějakých 300 kultivarů, které se odlišují vzrůstem, habitusem, velikostí olistění, zbarvením, barvou kůry a tak dále. Tento kultivar PV Oli je záležitost, která doroste v našich podmínkách 3 až 4 metrů. Tento zakrslý kultivár s droboučkým listem je velice kompaktní, je to trpaslík dorůstající 1 metru. Samozřejmě ty jednotlivé kultivary se od sebe ještě oddělují a rozlišují tím, že jeden má plné listy a druhý má listy, by se dalo říct, jako vločka. Tyto kultivary disektum jsou už náročnější na vzdušní vlhkost, takže v zahradě by potřebovali růst u jezírka. Tato forma může růst klidně na plném slunci. Jak je to tedy obecně s výběrem a s vhodným umístěním javoru do zahrady? Všeobecně javory Acer palmatum a jeho kultivary potřebují za prvé půdu lehkou, vzdušnou, nesnáší půdy, které jsou trvale zamokřené, hutné, to by pro ně byla záhuba. Jak je to například se slunečným místem? Nevyžadují naopak třeba stinné místo? Kde není vzdušná vlhkost, tak je ideální pro tu rostlinu, aby přes ty úpalové hodiny mezi 11. až 3. hodinou byla mírně chráněna vyšší vegetací. Takový ten toulavý stín a tam rostou v pohodě. Jak je to s chorobami a škůdci? Samozřejmě i tyto rostlinky mají ty běžné škůdce jako mšice a podobně. Ovšem, když je chceme upravovat a střihat a šli bychom do starého dřeva, tak ty rány je nutné ošetřit stromovým balzámem nebo podobně, protože krsty otevřené rány by vnikala houbová choroba verticillium a v ten moment ta část větve by mohla odumřít. Vy jste mi teď nahrál, jakým správným způsobem my můžeme takovéhle javory tvarovat? Když už střihat, tak se snažíme jenom mladé letorosty, nevyzrálé. A v případě, že teda bychom měli formovat větší rostlinu a zmenšovat ji, tak opravdu velice smysluplně, protože velké rány se hojí dosti pomalu a v ten moment by ta rostlina mohla mít trochu problém. Je nějaké období, kdy je vhodný střih provádět, nebo můžeme to provádět celoročně? Můžeme to provádět, tu úpravu by se dalo říct celoročně, protože ten mladý letorost nemá vyzrálé dřevo, takže je to v pohodě. Ovšem, my se tady bavíme o stromech, které si umístíme do zahrady. Já jsem ale viděl z javoru udělanou i bonsai. Je to to samé, nebo je to úplně něco jiného? Samozřejmě na bonsai se používají kultivary javoru, které mají za prvé drobné listy a za další je to práce na mnoho let. Nelze udělat z tohohle stromečku bonsai, protože by ty rány byly dlouho vizuálně vidět, takže by byl problém. Ale Japonci z toho dělají překrásné bonsai. Vyhlašujeme vítěze o cenu, kterou věnovala firma Trido SRO, český výrobce automatických dveří a garážových vrat světové kvality. Ten, kdo správně odpověděl na otázku, jaké nejmenší ostění garáže je potřeba pro montáž vrat Trido Evo, za B není potřeba žádné, a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce.